Dobré ráno, děti, posouváme se dál, posouváme se na dělení mimo obor násobilek. Máme za sebou násobení, učili jsme se násobit pamětně s rozkladem a teď se budeme učit dělit mimo obor násobilek také zatím pamětně. Takže jdeme na to a zase zjistíte, že nebude to nic strašného, určitě vám to půjde. Začneme tady na těchto příkladech, kde si to vysvětlíme. Takže 6 děleno 2 jsou 3, protože 3x 2 je 6. Když půjdeme obrácenou cestou, musí nám být původní číslo a tím je dělenec. Tak, 60 děleno 2 rovná se 30. Vy už víte, že si zakrajeme 0, 6 děleno 2 je 3 a přidáme 0, protože 30x 2 je 60. I tento příklad už umíte. 600 děleno 2 rovná se 300, protože 6 děleno 2 je 3, odděláme 2 nuly, přidáme 2 nuly a máme 300. Tohle je učivo, které znáte, je to tak? Takže tato část, vlastně celá dnešní lekce, nebude v podstatě nic nového a věřím, že to krásně zvládnete a připomenete si to, co už jsme si říkali. Aby vám potom šla lépe ta další lekce, která bude navazovat na tuhle. Ano, takže pokračujeme dál. 8 děleno 4, říkáme si nahlas. 2. 80 děleno 4, zakrajeme 0. 8 děleno 4 je 2, odkryjeme, připíšeme. 800 děleno 4, 8 děleno 4, 2, odkryju 2 nuly, přidám 2 nuly. Protože 200x 4 rovná se 800. 18 děleno 2 je na nás 9. 180 děleno 2, 18 děleno 2 je 9. Přidám tuto nulu. Tak, a jdeme ještě tady na ty příklady. 16 děleno 4, to je jednoduché, to je malá násobilka. 4. 4x 4 je 16. Tak, 160 děleno 4. 16 děleno 4, 4 přidám 0. 36 děleno 6. 6. 6x 6 je 36. 360 děleno 6. 36 děleno 6 je 6, přidám 0. Tak, doufám, že jste si aktivně říkali násobky. Půjdeme teďka na slovní úlohu. Takže, hospodář. Hospodář sklidil 250 kg máku. Nechal si z toho jednu pětinu a zbytek prodal. Kolik prodal a kolik si nechal, to nevíme. Takže musíme si to počítání rozdělit tak, abychom si odpověděli na obě ty otázky. Takže, jak bude vypadat příklad? Řekněte si v hlavě. Co víme? Víme 250 kg, že sklidil a že jednu pětinu si nechal. Když chceme vypočítat, kolik je pětina z daného množství, jak to budeme počítat? Už jsme si to taky tady říkali. To dané množství vydělíme pěti. Takže abyste zjistili, kolik si nechal, musíme vypočítat 250 děleno 5. Tak, napište si tento příklad, stopněte si video, vypočítejte a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Tak, 25 děleno 5 je 5, odkryjeme 0, přidáme 0. Takže teď jsme vypočítali jednu pětinu z celkového množství. Takže my víme, že hospodář si nechal 50 kg máku. A jak vypočítáme, kolik prodal tu neznámou x? Odečteme si to, co si nechal od celkového množství. No a to je jednoduché jako facka. 250 děleno 50 rovná se, minus 50 rovná se 200.
Takže odpovědi by zněly: hospodář prodal 200 kg máku a nechal si 50 kg máku. Tak, jdeme na stavbu železniční tratě. Na stavbu železniční tratě přijíždělo 8 nákladních aut a přivezlo 720 pražců. To jsou ty dřevěné části pod kolejnicemi, když jdete po trati nebo okolo trati. Takže 8 aut přivezlo 720 pražců. Kolik ale dovezlo jedno auto? Takže každé auto přivezlo kolik pražců? Opět víme jenom dvě čísla. 720 a 8 nákladních aut. Jak vypočítáme, kolik pražců dovezlo každé auto? Zkuste si to říct teďka hezky nahlas. A kdo si odpověděl? 720 děleno 8, odpověděl si dobře. Přepište si tento příklad. Vypočítejte a vraťte se pro odpověď. 3, 2, 1, teď. Tak, 720 děleno 8. 72 víme, že je, kolik jste si napsali? 9. Přidáme 0. To znamená, že každé auto přivezlo 90 pražců, protože 90 krát 8 je 720 zase. 9 krát 8 je 72, odkryju 0, přidám 0. Ano, furt nám to musí vycházet. Takže každé jedno auto dovezlo 90 pražců. Pražce mají takový to tvar. Tak, jo, dřevěné trámy. Tak, a jdeme na poslední slovní úlohu, pak se pustíme do samostatného počítání. Sourozenci Aleš a Vlastík byli sběratelé známek. Aleš měl 280 známek, Vlastík měl ale 7x méně než Aleš. Otázka zní, kolik známek měl Vlastík a kolik měli dohromady? 7x méně. Když by měl o 7 méně, budeme odčítat. Ale když měl 7x méně, budeme dělit, pozor na to. Takže jak si postavíme příklad? Opět si to řekněte v hlavě, nebo i klidně na hlas. Kéž bych vás slyšela, to vaše diktování. Známe ale jenom dvě čísla a s těmi pracujeme a řekli jsme si, že budeme dělit. Takže 280 děleno 7 rovná se. Tím vypočítáme co? Tím vypočítáme, kolik známek má Vlastík. Takže počítáme, stopněte si a vraťte se. 3, 2, 1, teď. Tak, 280 děleno 7, kontrola. 28 děleno 7 je 40. Přidáme 0. Takže Vlastík měl o 40, měl 7x méně, to znamená, že měl 40 známek. No, tak to má co dělat, aby dohnal Aleše. Bude muset hodně šetřit penízků, aby si mohl nové známky pěkně nakoupit do svých aut. Tak a teď kolik měli dohromady? Tak když chceme zjistit se něco dohromady, tak budeme sčítat. Takže spočítáme množství Alešových známek a množství Vlastíkových známek a vyjde nám 320. Takže Vlastík měl nebo má 40 známek. Dohromady mají 320 známek. Tak. Připomněli jsme si zápis.
pod zápis výpočet a ty odpovědi by měly být pod tím výpočtem. A já vám teďka zadám samostatné počítání, které ale společně ještě zkontrolujeme. Nyní jsme pracovali na stránce 32. Vypočítali jsme tady tu část, hospodáře s mákem, stavbu železniční trati a teď jsme počítali sourozence a jejich sbírky známek. Tak a vy teďka vypočítáte tady tu zelenou část ve cvičení 2. Takže stopněte si video a až budete mít všechno vypočítané, vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Takže jdeme zkontrolovat vaše výsledky. Půjdeme první soupeček v zelené části. 30, 20, 40, 20, 20, 50, 40, 50. Kdo by měl správně zajásal? A jdeme na druhý sloupeček v zelené části. 30, 50, 40, 20, 30, 60, 40, 60. Tak, kdo jste to měl všechno správně, napište si jedničku, jste machři. Tak, a zadávám domácí úkol. Domácí úkol, protože to je jednoduchý, jako facka. Žlutá část. A cvičení 5 na stránce 32. Takže teďka si udělíte přestávku a za chviličku nebo zítra, jak si to rozdělíte, to nechám na vás, žlutou část ve cvičení 2, cvičení 5 na straně 32 a můžete na folii. Tak, já se s váma pro teď loučím, mějte moc hezký zbytek dne a u dalšího počtářského videa. Na viděnou a naslyšenou. Ahoj!